že jestli si někdo myslí, že se necháme zastrašit, tak jsou na omylu, přátelé. Jsou všichni na omylu, protože my důsledně budeme dbát na to, aby tento případ měl absolutní nezávislost a využijeme všechny možné i právní prostředky k tomu, aby to bylo řádně a spravedlivě došetřeno. A nikdo v žádném případě nebude ohrožovat naše ženy, naše děti a naše starce. Toto zásadně odmítám. Já se slušně ptám, proč ty lidi, tamhle ty, co jsou na druhé straně, proč je netaháte na druhou? První láta, pan Šutka organizoval nějaké shromáždění. A oni jsou tady z jakého důvodu teda? Z jakého důvodu jsou tady? Oni se neschromáždili. Já se ptám, z jakého důvodu jsou tady? Ale pořád jsme nedostali. Ale to je to, co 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 je to